Čau všichni, vítejte u dalšího videa. Věděli jste, že jsou banány radioaktivní? Nebo že žaludeční kyselina dokáže rozpustit žiletku? Dneska si řekneme 40 faktů, která vám vyrazí dech. Nebo taky vůbec. Nezapomeňte hodit like, odběr a nějaký komentář. Jdeme na to! Na Saturnu a Jupiteru prší diamanty. Atmosféra mění saze na diamanty. Škoda, že je tam tlak, co tě rozmačká na placku. V lidském těle je dost železa na jeden hřebík, takže technicky vzato si trochu chodící železářství. Jeden mrak váží kolem 500 tun. Vypadají lehce, ale je to jako 100 slonů, co se ti vznáší nad hlavou. Vesmír smrdí jako spálený steak, alespoň to tvrdí astronauti po návratu z výstupu do volného prostoru. Mořští koníci jsou jediní samci, co rodí. Příroda si řekla, že si to chlapi jednou taky zkusí se vším všudy. Kýchání letí rychlostí 160 km v hodině. Je to v podstatě takový malý biologický výstřel z pistole přímo z tvého nosu. Tvoje kosti jsou 5krát pevnější než ocel. Pokud jsou stejně tlusté, ale stejně se ti zlomí ruka, když blbě spadneš z postele. Banány jsou radioaktivní. Obsahují izotop draslíku, ale musel bys jich sníst 10 milionů najednou, aby tě to fakt zabilo. Den na Venuši je delší než rok na Venuši. Otočí se kolem své osy pomaleji, než obletí slunce. Pondělí tam musí být fakt nekonečné. Máš v puse víc bakterií než lidí na světě. Tvá ústa jsou taková megapolis pro mikroby, takže si radši vyčisti zuby. Strávíme 6 měsíců života čekáním na červenou. Čas, který nám nikdo nevrátí. Půl roku koukání na semafor. Žaludeční kyselina rozpustí žiletku. Tvůj žaludek se regeneruje každé 4 dny, aby nesežral sám sebe. Je to chemická továrna. Otisky jazyka jsou unikátní, stejně jako prsty. Takže až budeš příště olizovat místo činu, bacha na detektivy. Oko rozliší 10 milionů barev. My chlapi jich sice pojmenujeme jen 5, ale oko tam ty rozdíly fakt vidí. Většina prachu doma je tvoje kůže. V podstatě žiješ v hrobce svého minulého mrtvého já. Dobrou chuť k uklízení. DNA člověka a šimpanze je z 99% stejná. Ten jeden rozdíl je přesně to, co nás nutí psát knihy místo házení hovínek. Srdce vyrobí energii na cestu na Měsíc. Za celý život napumpuje tolik, že by kamion dojel tam i zpátky. Ve vesmíru nemůžeš plakat. Slzy se neodplaví, ale vytvoří ti kolem oka obří vodní bublinu, ve které se můžeš i utopit. Mozek vyrobí víc impulzů než telefony světa. A přesto ho občas zapomeneme použít, když hledáme klíče, co máme v ruce. Mrtví lidé mohou mít husí kůži. Svaly u chlupů se stahují i po smrti. Je to strašidelný reflex. V Rusku pivo nebylo alkohol. Až do roku 2011 se bralo jako limonáda. To vysvětluje hodně divokých videí z ruských silnic. Skotsko má 421 výrazů pro sníh. Mají slova pro lehký sníh. Mokrý sníh i ten, co vás vytočí. U nás je to prostě zasná břečka. Eiffelova věž v létě vyroste o 15 cm. Železo se teplem rozpíná. V zimě se zase smrskne. Je to takový kovový živý organismus. V Kanadě mají na minci ptáka potápku. Říkají jí Loony. Kdyby tam měli javorový list, bylo by to moc předvídatelné. V Bangladéši vás zavřou za taháky. Podvádění u zkoušek je tam trestný čin. Tam se s opisováním fakt nevyplatí riskovat. Island nemá žádné komáry, žádný repelent, žádné bzučení u ucha. Jediný důvod, proč se tam hned teď zbalit a odjet. V Británii je vlastizrada nalepit známku špatně. Pokud dáte krále hlavou dolů, technicky vzato útočíte na korunu. Na světě je víc falešných plameňáků než živých. Lidé milují ty růžové plastové věci na zahradu víc než skutečnou přírodu. Severní Korea a Kuba jsou bez Coca-Coly. Oficiálně ji tam neseženete. Jsou to jediná 2 místa na planetě s tímhle problémem. Mona Lisa nemá obočí. Ve své době to byla móda. Bohaté ženy si ho holily, aby měly vysoké čelo. Dneska by vypadala divně.
V Thajsku nesmíte vyjít bez spodního prádla. Nevím, jak to kontrolují. A upřímně to vědět ani nechci. Státní zvíře Skotska je jednorožec. Proč mít lva nebo orla, když můžeš mít mýtické stvoření s rohem? Ve Švýcarsku nesplachujte po 10. V bytovkách je to kvůli hlukovému smogu zakázané, takže radši držte. Sahara byla kdysi zelený prales. Změna klimatu před 5000 lety udělala z ráje obří pískoviště. Libye měla kdysi jen zelenou vlajku. Grafik měl tehdy asi fakt dlouhou dovolenou. V Las Vegas je víc pokojů než v celém státě. Město hříchu musí všechny ty turisty někam naskládat. V Samoji je nelegální zapomenout na narozeniny manželky. Pokud to uděláte, hrozí vám pokuta. Zákonem vynucená romantika. Google se měl jmenovat Backrub. Představ si, že bys dneska říkal, hele, backrubni si to. Zní to jako masáž zad. Nejstarší žvíkačka 9000 let stará. Našel se kus smůly z otisky zubů teenagera z doby kamenné. Některé věci se nemění. Lid sní ve spánku 8 pavouků za život. A to je největší fakt na závěr. Je to úplný nesmysl. Tenhle mýtus vznikl schválně, aby se ukázalo, jak lidé věří každé blbosti na internetu. Takže klid. Žádní pavouci se k vám nechystají. Jestli se ti video líbilo, dej like a odběr. A jestli se ti nelíbilo, pošli ho někomu, koho nesnášíš, aby o tom věděl. Díky a čau u dalšího videa.